makak, nebudeme tady na makaku. Přesně. Co nemáme, koupíme. No, hlavně doufám, že jste mi nevyndali ty tašky. Ne. Nenešlo se, vole, jsou klučí v autě. No počkej, já myslím, že jsme házeli k těm popelnicím. Takže takhle to je. Takže všichni, nikdo z nás neplatí. No, jak jsme se o tom jako měli dozvědět? Já nevím, já jsem to někde slyšel takhle v rádiu a táta mě to říkal, že si to musí platit, říká, nic platit nebudu. Bylo podle mě v nějaký občance na střední možná, ne? No, možná, nevím. No, jako vaši to platí. Podle mě jo. Za sebe asi jo? Za sebe asi jo, podle mě. By to nemělo takhle tolik jako jet, ale to další, to už je hodně. Máš někde hrníček, Herdo? Pan kuchař, Pan šéfredaktor. šéfredaktor. Už ti jede pěna. Jo, teď už jede správně. No, takhle to má vypadat, tahle ta pěna má jet právě. Ty vole, jak to, že jede hnedka to? Jak to, že jede hnedka toto? Teď normálně na sporáku, když mi to jede. Tam plně jede. Já vím, no, ale ono celou dobu právě nic. A pak to najednou rychle vyto a na tom sporáku prostě mi fakt vyjede ta první runda vždycky fakt vyjede jenom ta pěna krásně. Tady se to prostě přímo hnedka vaří. Když to takhle budu držet, tak je to lepší. To cítím, že to dělá to, co má. Jo, teď valí pěna. Ale stejně to není ono. Já jako normální kafe bych jako nesladil nikdy. Ne. Ale Potřeba. tohle prostě jako aspoň ten jeden cukr se dává, no, je to prostě s tím, ty vole, jak to, že to nepění? A pak se to rovnou vaří, to nechápu. Chci, aby za mnou běhal, vole. Teď to bude dobrý, teď to točí, tak to musí být dobrý, tyjo. Takzvaně na kundy. Už jede pěna, tak to zmírní. A mi ti ten plamen už nejde dát. Jakoby jde, ale ono se nic neděje a mně přijde, že to je lepší regulovat to takhle zvedáním. Mám ty padej, vole. Padej z toho spacáku, sejde byl. Bude nepublikovatelný video. No a konečně. Poprvé to teďka vyjelo tak, jak mělo, tyjo. No a pro koho to kafe bude? Pro tebe, vejte. Kurva. A já to myslel v takovém tom dobrým, že nejdřív nejdřív host a potom ten. Pro pana domácího. A já to skurvenec, ty. Ale já si myslím, že ono to nebude asi na té chuti nic moc měnit, ale... Já to vařil kůček, je to bez stát za hovno. No ale má pěnu, no, to je prostě vidět, že asi to něco... A tak můžete to porovnat, no, ale... Kámo, něco, co rozděláš, mi dej. Já tyhle polistiáky moc právě neznám, takže... Neznáš? No já to moc to nevím, takže něco mi hele dej, já na příklad klidně, ale budu vděčnej, ale nechám to na tobě, maestro. Tady když tak vemte. Bude nejméně lidí dneska. Tady, tak, ještě. Asi jo, máme Madruzo. A... Takže když tak můžeme posolovat chvilku, kolik bude času. Jo. No kentem. Na skále za rybníkem. Sejme se v krámě, tak já se vezmu nějaký jídlo, tady italský sebou. Nebudu brát žádnou sušenku, trapnou, husnou, nechutnou. Tak co? Musíme Madruzo dneska a zítra třeba tohle. Co podívat dál? Tady jako... Tady to je v naší klase, no. 6B, 6C, 7A, nějaký 1, 2. Tak Madruzu můžeme dát zítra. Možná mám to zítra, no, ale zase tam bude už lidi, no. Dneska jsem si, že to bude mít lidi. A tam zařu dneska? Dáme dneska Madruzo a zítra se koukneme tady na to třeba večer. Myslím, že dneska budeme mít tam šanci si vyzkoušet, ty cesty jsou furt plný, víš. Takže ve čtvrtek jsme tady vlastně nikdy nebyli, že jo? Jo. Dětská lžička. Jo, máme všude. Tady nikde nic jako vytrouseného na zemi nebylo, vy jste si všimli, já se předpokládám. Koukám, nikde nic tady nevidím. To vytrousal v Německu, to je v pohodě.
plynu. Fajn, nevím, kde bude. Jo, snad jo. No, děkuji. Jako já mám druhý doma, jo, ale právě blbý, že, Dobrý, dobrý. že klíče od toho auta má... To máš takovou unikovku, kuč. Ne, jako klíče od bytu mám v autě No právě. a druhý klíč od toho mám doma, ty vole. Klíče. Říkám unikovku. No, ale já jsem jenom prostě v prdeli, jo. Tak snad jsem si dal do batu, já se pak ještě podívám. No, je to tu hezké. Jako, Máš dobrý žok, ty vole. máme. A já tam mám hodně vody, protože já nemám žádný kandidáček, tak jsem vzal prostě aspoň taká 3 litry vody. Dobrá, to museli tady vody a náhodou zatočíme, že jo? Já vím, ale nechtěl jsem se morovat. Tak to bylo zem na vodu. Ale to hodím dopředu pod nohy. Jako asi nejstudenější jezero, ve kterém jsem se kdy koupal, tyva, tak bylo s Karbučem tam v tom Aachense, jak jsme. To, No to fakt, jo, no. to fakt bylo jako totální nádherné. To ani v té Arménii nebylo tak studený. Tak v té Arménii jsme byli dobře, jako ještě no. Jo. Ale je pravda, že teda tam to bylo ve 3000, no. Ale, Já jsem akorát byl přímo pod ledovcem. ale teda jako To si nedáš. Přímo ledovce a to tím mrznou kurky teda. to jako jo, no. Takže ty píčou za auta? No, tak jo, aby jsem měl teda klidnější to je. Pojďme sem do toho batolu, protože to je jaký poslední místo, kde by jako mohly být. Yes, jsou tady dobrý. Tak to se může jít tudy vysrat. Jeden malér zažehnán. Co způsobím dál? Tak Ono se tady za chvilku dostane sem ale z toho. No, Takže... Prostě vylezeš na ten balvan a je tady kus sejra na tom, tyhle. To je pravá Itálie, jo. tak, to je ono. To je jak před prvním sexem, ale těším, až si šáhnu. pamatuješ si to ještě? Já nevím, no asi jo, trošku jo, ale když jsem byl tak zmatený, vole, nervózní, že teď mám z toho lepší pocity, vole. Než před prvním sexem. Dáme to 7 zas nahoře. No, bychom zkusit, já mám teď nám chyběl kousek, že jo, ty vole. No, skok do hranek v podstatě. No, ty hranky, no. Ty byla další rozebraná preska. Já si to nechal na Žímanovi doma. Já to zase mi to Jirka bere napsat, ty vole. Vždycky pak přijdu a 2 presky rozebraný, tam tak ty vole. To ne, jako. Ale mám jich 7. No, Pustit tak tam mám dát 12, nějaký 2 takže. ještě. Já mám asi 13 tady, takže to by mělo být. Ty vole, no tak to já mám chuťovku. Ale počkej, ty vole, jako to je až tak kýčový, že se mi to normálně líbí, ty vole. To jsem řekl, že jí musím udělat radost a musím si to sebou vzít. Panda ty vole. dobrá, ty vole. To jako nemá, Já mám radši toho lenochoda, ty vole. to jako nemá chybu. Kus zlomila, no. No, potřebuji. Bych to ano potřeba vyměnit, ale tak mě ho líto. To bych jak brát. To natáčí vám, to má tady v čukuláku. Ale není čas. Trácí čas. Tak ale, co tam mám? Ale zbyte. Ale zgute. Šnela. Šnela, let's go. Není čas trácet čas. Tak jo. S tím. Tak lezu. Já jsem mohl očistit lezečky, ty krase jedno. Cože jsem si mohl? Očistit lezečky. Mám ty odbláta, krase. co ty vole? Od bláta nebo od něčeho takového. No je. Dáme si vápencový trik. Říkali, nějakým v krase musíš mágovat lezečky, nějak nalezeš. Ty vole, je přijištěný, vole. No to ne, ty vole. Teď, no, teď já si to ještě cvaknu. Já si to radši cvaknu. Jsou hodiny jak ušitý, ty vole.
Podle mě jedna z nejnastěvovanějších. Tady. Výhled v pohodě, ne? Výhled bych zaplatil. A je to tady. Mokvé to, mokvé. To je mokrý, to. No už to mohlo být. Ale to než do Peru. Jo, sedej. Jo, vybrali jsme si náročnou oblast na první den. To jo, ty to nejdelší tady. Zítra nezavážeme ani tkaníčky, aby nám nenateklo. No. A je to nádherný. Ale jo, teď jdu, natekne mě trošku. Jsem to podceňoval, možná nebudu, ale teď napávat. Nádher. Krásný. Je tady taková cestu a rozhle. To je za 6B. Někdy má 6C. To bude zateklá tamhle. Ale jinak se to jako lezlo příjemně, ne? Jo, je tam, jednou jsem tam šáhnul do sraček mokrejch. Kvůli té vodě, jasný. To mě vystřelila ruka, ty vole, jsem málem šel. Ale když na to čumíš a dáváš pozor, jak je to pedo. Jako dá se to Na vždycky. rozlezení jako dobrý. Na rozhození akorát. Z toho se sami nebude. Pustě jdou. Firma. Myslíš, že nějaký prsky navíc nebo to v pohodě? Ale jsem tam něco vynechal, tak ať nějaký dám radši. No, 300 něco. Lepší. Kdyby náhodou. No, lepší. Přišel jsem posera. To jsou dobrý krát asi. Nejď. To zavolá karabiníry. Does it slow it does, yeah. Does it Yeah, this is 6-8 and 15 maybe. Yeah. Warm up. A já myslím, že to vypadá jako dobře. Tak jo, dolů. Tak já si když tak hodím, já si nějaký vezmu, když tak si je tam hodím. No. Kdyby to bylo nějaký divný. Docela taky nějaký žluchej. Ale to je dobrý. Taky nemám pojištění. Jo. Když někdo má pojištění, určitě Kuča, viď? Já jsem taká hodně dlouho váhal, jestli se mám brát pojištění toho Iráku, a protože jsem si říkal, že tam je stejk k ničemu. Nakonec jsem si vzal nějaký takovýto za 100. Tady po schodech a... Po schodoch. Nein, Co wenn mám? das nicht, das Nein, mit du? rechter Hand Du, nicht parat. halten kann. Jistě. Das Je nicht. takhle zjarán, člověk To je není. tak. Vielleicht ein bisschen mehr Zug. Co je? Co? Zechce. Abfalle. Zechce. To je zechcaný. Je to zechcaný a zechce. Pak je to suchý, už koukám až nahoru. I ten černý flek tamhle? Ten především. Ten je suchý, ten černý. Jo. Pokud to nejde to představit vyloženě úplně jako doprava hodně, tak by to mělo být suchý až nahoru. Aha. Trošku mi tam už chvílema najížděl goťáček. No. Měl jsem Káju. No, jako takový lehký, jako fakt lehoučky. Lehký Kája tam byl. Jo. Kája od Gotu. Nebyl to trezor, ale bylo to jenom když muž se ženou sňádá. A prvně jsem to loni vyučil. No, na druhý noc nás to měl. A když jsme tady Asi byli, jo. ale loni jsme tady nebyli. My jsme tady byli každý rok. Byli tady. Tady. No. Ne, nebyli. Minulý rok Loni ne, jsme podle tady mě. fakt nebyli. Oni jsme byli na takovém tom převisu brutálním hnedka jako první. Amazone, na El Pueblo. No. Ty já myslím, že jsme tady byli taky. Je to divný nějaký. Se bojím, co přijde, vej. Radši půjdu do nuly, protože zatím to je lehký. No, tak se do něčeho jinýho, ne? To je pičovina. Cože?
Není na nic jiného. To třeba utáhne tady až, no. Jsme tady ještě s Bážou, ale pak jsme tam nebyli. Pak ne. Vlastně teď jsme na No, jasně. Co dávám do týzy a jdeš ty. No, ty máš týden při vypochu. To pozbírat? Ne, nech se tam. Jak jsme se říct prosek, ty vole? Ne. Byla mě jedna. Koukám. A to jsem ještě jednu poslouval teda. Jo, to je dobrý nápad. Kousek. Nevím, jestli jsem to neuchcal, ty vole. Ale našlo, tam už to nebylo. A jakože, ale ty jsi tady na začátku docela říkal, že v pohodě, ne? Ono to je tak jako vypadá, že ten začátek to ještě je lezitelné. Ne, ale to je dobrý, ten začátek je to pak nahoře, jak jsem šel doleva. Ale vy toho mágoval nejen doleva, tím prostředkem nebylo nic, tak tam tady nic nebylo, takže... Tak asi nevím. To je půlko dobrý. Dobrý, že jsem rád, nečekal. Já bych ti to dal odpočnout, no, ale že to bude pro tebe taky OK. Jo? 3 novendy jsem našel. Ne, bych to nedal bez prostě novendu. Můžu? Jo, pojď. Je pěkná, ale. Tak pěkná. Nahoře mě dal napít trošku ji. Tady teďka na tým, ale to dělám. Asi teda za šestečko, kurva. Jsem trošku pocit, že jsem to ochcál, ale... Ty vole. Je to takový slizký, co všechno? Hrozně. Je to lezený jak svině, mám potřeba by to kartáček. Tady duťáci to je docela. Aha. Geniální oblast fajáře, ty vole, v letě tady musí být na chcípnutí, ale... Tak ono se to tady, jako jedný se, jako dopoledne tady máš asi pohodu. No. No, zůstaň tam, ty. Taky uvázaný, kámo, no. Počím si. Karbič je taky uvázaný. Přesně. Pes jako pes. Doživotně uvázaný. No. No, ty máš aspoň nějakou naději, Spoustu věcí se může změnit. A ty. No, to je ono. No, teď si dobře, tak. Tak. No, já mám dalším, jak jsem vyšel až na ten, no. A pak jsem šel doleva už, no. Já jsem úplně v prdeli. A on tam musí doleva. Ale zkus narvat levou nohu až na ten velký. Tak. A jo, no, přes něj tam potom nalevo je to bylo. Na levou ruku. Ale podívej si pravou, jestli se ti podaří. Tak. Jo, to je on. Přesně. Tam byla nějaká mecha a doleva. Jo. Jo, ale tam už to pak zase jde. Musím tam na druhý nohe. Babka ráno, když 7 ráno vyšel z chlíva, ale já jsem to pak. Jo. Ale pojď. Ale drž tam. Silnej. Nenatejká. Jak to natejká má více, tak už je to tvoje. Ne, Mám tam nechat matroš? a zkučal si to prej zkusí, tak. Jo, a taky je tu. Jako vytáhnout? Ty taky budeš, ne? Teď už musíte volat, no. Tak když to musím vylíst, tak já to vylezu. Myslím, že jsem vynechával všechny velký chyty. Aha. Správně. Já si musím ho přetáhnout, je to dobrá vrtule tohle. Jo. Já to zkusím a třeba se mi poštěstí. To je tam jak si ho doleva. Já jsem tam nemohl došáhnout, protože já jsem tam musel malý. Šlapat nohama. Já to mě úplně říkám, to jsem tam měla, tam byla taková ta. Jo, tam jsem se dostal Takhle, to jsem šel taky. na levou blbě. Takže já jsem šel víc doprava a pak jsem si to chytnul jenom s palcem. Už jsem Já byl. jsem šel z tohohle, no, jak jsem tam nakop, jsem to přetral. Takže já jsem to šel v podstatě víc nahoru a pak teprve A pak doleva. se byl doleva. Ale jako pěkný. To říkáš vždycky, když to vylezeš. Samozřejmě. Když ne, tak jo, tak tohle ne. Když to jako to postaví. No 600 plus, jo? A je to tak?
Ne, je to na to bude píšou plus právě, ale jako nevím, no. Učebnice mám Tak já mám v hlavě B. Bude měřit tabulu samozřejmě. To byla ladička, Jeden úsek, že jsem myslel, že tam vypadnu. no jak jsi pak vracel zpátky, ne? Jo, Doprava. To dala moc brzo doleva totiž, no. Moc brzo. No, koukal jsem taky, no, že to bylo. Ale jako rovně si to nemůžu představit, kdyby to nějak... Víš, jako bez toho usápnutí a přebrání to nalevo. A si to pak už machtlával. Jako za to první tady asi bych mohl vymyslet, ne? No, teď se Zaplatím bych. budu palovat chvilku. Tady. Mě pak stačilo si vždycky vzpomenout, že jsem v plotně, že se nepotřebuji držet. Tak jsem si našel lepší nohy Jo, a byl. měl pohodička. Tak to asi nespomenu, já si držím. Tak těm vlhám tady nevěřím ještě. To bude velká pár cest si zvyknout. A v té první, ale to jsem stál. No, jsem taky byl lepší, ale furt to není. Kam? To drží to, nedrží to prostě. Prdele. Karbej, Já? hodíš mi prosím tě tu pandu? Protože víš, jak jsem říkal, že potřebuji srát. Tak to právě... Tak už ne. Tak už ne. Hej, ale to já jsem po té cestě měl taky, no. Co to zatáhlo zpátky? No, to jako... Jako se posralo, vyklepej to z hlavice, ale. Si použít nohavičku sedáku, ale tak to je problém. Tak musel povolit. Hotovo. Už ne. Potřebuju na záchod. Už ne. Počkej, potřebuji fotku hlavně s pandou. Tak počkej, jak se usmějí, vole. Pošlu ženě. Nehra. To pošlu tý děti, která mi... To je jasný, vole, jiný dní ne? Už ti dal zásnubní pandu. Tenhle ten vlak už dávno je. Už odjel, jo, už. Ale pokusím se. Nemusíš, jsou tam bresky. Musíš, vole. A Martin to pak doveze, když tak. Bych se nebyl tak Tak si dáš půlku na tom druhém, že jo, až dolezeš tý prese, tak... So good. Tak pojď. Po schodu. Znávám. On ty sklapí. Ne, kurva, jsem se tady namočil už. Po těch schodech. Jde po schodech. A to je cheat? Takhle no. Máš ukrý, ale ono houpa. Jasně, já potřebuji jít tak. Ne, přesně obráceně. No od toho Jsi ne. blbě. Jo. Aha. Tak to budu blbě, no. Už tady na začátku jsem vždycky udělal nějaký krok. Zjistil jsem, že držím ty jibku a vedle toho je prostě madlo. Madle kráva, jo. Sorry. Backflip. Jo, he's. Karby, Totiž to. toč si to. Tak teď to dělám znova a správně. Takhle to je správně. Takhle to je správně. Že jo, Kuča? Co? Jsi jenom trošku retardovaný. Jo. Ale už teďka cítím, že už je to trošičku. Ne, cvakni si. Cvakni si teď. Jsi tam. Vyměň si nohy. Pojď si tam přidej nebo vyměň nohy. Jsem si myslel, že to je na nohy. To bude příjemný. Chci na svou ruku, víš? Dobře, tak já to udělám. To asi nedám teď. No, Jsem si myslel, že to bude Tak jako... už je to dobrý, tohle nejtěžší místo. Jenom si cvakni a... Proč jsi žlehář? Já nevím, no. Šáhneš to, co chceš. Jež. Pojď. Soustřeď se na techniku, nebo demente. Přesně, soustřeď se na prsty na noze a budeš v pohodě. Kdyby se vodní chtěl odtlačit nahoru. Also ich lasse die Schlinge, ja? Dáme se jako prosekuči, soustřeď se na techniku. Takovou spárku, kolene. Níž. Nebo no. Ne, dej si tu nohu pod... To zubřem celý nohu pod prsty.
Žádný problém. Je, pro mě asi velký skok ještě. Tady jsem to zkusil. Když v oklasu vejš, no, celou. To bylo pětřečko, to je šicaričko. Jo. Já se zkusím na tím trošku lezat, my se ještě budu bojovat chvilku, no. Samozřejmě. To mě sere, že jsem takhle marnej. Já nemám tam, vždycky mi tam chybí aspoň to jedna noha, jedna ruka, která jako by byla tutová, víš. Já to tady nějak necítím. A bohužel to je těžký, jo. Cože? To je těžký. Je to těžký. Ale tak zase těžkým rosteš, no. Můžu jenom místo, co mi. Tam je z někde. Yes, we did wrong. Tak já to nechápu na tu druhou ruku, no. Asi. Blbě se, veď. Mám to blbě, no. Jsem tam srovnej a trucí. Budeme chápat. Jak to, že mi to předtím šlo, teď mi to nejde. No, máš ti obráceně, no. Musí přetvrtní. Co? Musí přetvrtní teď. No když dělám tady tu druhou, to nemůžu. No, lepší si srovnáš. No já musím takhle. Jo. Prostě po skále do karabiny jak tobě. OK. Takže z že se učí program trošku šestečku, veď. Jo. Jo, máš dobře. To je fakt výhoda, že tady jsou prostě místa, kde můžeš vydechnout. No, tam je nouhen teď jak seš. No. Si tam počkej chvilku, ať jsi jdeš do nuly. A výhle to je pěkný. Zaplatí. No tohle mi vždycky dělá problém, ještě na druhou stranu. Já musím mít takhle. Jsi čurák byl zajímavý, co ale. Zatím to vypadá, že jo? Vždycky pálí. Tady to fakt není prdel. Ty jsi blbej, vole. Jsi nula. Já jako tak nějak. No to tam pak budeš mít těžký, to tam vlevo odstát až nahoru, no. Asi poletím, jo? Buď ready. Oh, já jsem ready. Já ještě tak uhnu. Třeba, to nedám. Můžeš dotáhnout. Mám. Já to tak nezajistím. To dáš? Kurva. Máš čas? To jste chtěli, jo, se mnou jet, ty abyste mě museli čumnit a nelíst, co? A stejně udělat takovou, ale potřebuji odtýct. Jasně. Pořádně. Baví mě se dívat, jak se morduješ. Jako trápím se, no, tak Aber es kann nicht sein, gib mir to je jako správně, že jo? Pěkně no, hej. Okay, stopp. Nemám jistotu, se dám. Není bez jistoty. Já vím, ale já to nedám, já se pustím tou jednou rukou a prostě vím, že půjdu, no. Pojď, kuča, dávej. Ještě nemůžu dolů, jo? Ne, OK. ty 2 pokusy aspoň. Tak. A pak další 2. To je Maťas. A jak on to dá asi, no, já jsem spíš takový nějaký tady. Tady mi chybí ta technika, no. Šlapej tam nohy vysoko pod sebe. Čovela to je málo. Tak, to je ono. No tak kloužek, to víně. A to ser. Postavíš. To prostě nezajistím už já. To nemůžu pustit. To měl jde puštěnou to ruku, ty vole. To je ono, pojď, tam je dobrý. Kuča, pojď Jo, jo. To ano, ještě musí takhle přímo. A pak půjdeš. No jo. A ještě kousek rovně. Nohy nepracují, kámo, nohy nepracují. Špatně pracují nohy. No, to je ono. Musíš pak doleva. Pravou nohu pod sebe někde.
trošku vejš a levá noha jde na ten obrovský, ano. A teď musíš dolovat, dobrá. No, teď už nemůžu. Ne, už tyhle, na to nemám. Pak už jsem, jako už jsem vydanej. Už jsem fakt vydanej, sorry. Teď dolů. Jo, pojďme dolů. Mačkal jsem to jako, jak to šlo. Ale dobrý. Tohle ještě není úplně můj level. Jo, teďka má určitě. Taky jsem si potřeboval párkrát trošku jako vlastně spadnout. Aspoň trošku, aspoň kousíček. Kousíček, přesně. Aby si člověk zjistil, protože prostě šel jsi na stěně, tak tam jako moc jsem nepadal. Co se od toho dostat? Jako je to druhá cesta tady, víš co? A to je daleko za tím, co normálně lezu, takže to je daleko. No, dobrý, ty vole. A bojoval jsem, no. Srdíčko tam bylo tam hlavní. Jo, no. Srdíčko tam bylo. Maťa, škoda. Jsem si mohl odpočnout, ale škoda, no. Ale i tak je to Dobrý. jako úspěch, 6Bčko jsem ještě sám na to vyvlez. Čůro, prdel si vole tam pít. Když se tam pojedem okolo, tak já si tam prostě koupím to, no, aspoň to mletý a udělám si to mletý. Říká, abych si koupil to burgerový maso. No, uvidíme. Já jsem v pohodě s flaškou červenýho vínečkem a tortilíňama. Já jistím. Tak já lezu, něco jsem si tady vázal. Já už si koukám udělat skrudhaj. Jsem to, už jsem ho. Už má ruku. Osobní skrudhaj. On gryže. Taky fajný. Gryže. Kuča, prosím tě, vlezme do té horní kapsy a klidně to vtípni. Nebo něco s tím. Vedni to a popovídej si s nima. Nebo řekni, že zrovna jistím. Tam ne, to je můj bagel. Černej malej. Jo. Klidně to zvedni. To je Barča, ne? No vidíš, kuča, jak se seznam. Měl bych. Já nevím, a Barču já žádnou neznám, ale musíš využít každou příležitost. Akorát byš mlčí, takže mi něco říká, že mám držet radši hubu. To byl bez takového babička, ale... Wait. To je těžší nebo lehčí, než tam ta? Lehčí. Papírově. 6B? Já jsem to nalez jako kokot, ale... Co mi říká, že to není poprvé a ani naposled. OK. Tak si chceme takhle prý máme zkusit kroknout, no, druhýho klidně. No, No, tam nechají Ela, no. se to mě nehnu sice, ale... Když selžu i tady, jakože hodně trapně, jako tam předtím, tak si zase dám něco na druhým, aby jsem získal... To je dost daleko, ty jo. No a tam to bylo hustý, co? Za tím, jak jsem skončil. No, tam to prostě jako bylo hustý, no. Že jako, tady ten začátek byl takový nepříjemný, pak tam těch asi 6 metrů, Ty byly pěkný. to bylo v pohodě. No. Tam jsem se taky cítil jako v tom dobře. A pak tam už to na mě bylo, to už pro mě prostě, už na to nestačilo. Tam nebylo nic, no, pořádně. Tam já už jsem to snažil se nějak jako vrvát, páčit nejdřív a to taky trošku dorazil ten strach, že jo, prostě Je to jedno druhým. to najednou vlastně nemáš pod kontrolou, že jo, a Když se to člověk snaží páčit, tam se to nepáčí. To nepáčí. teď mě ty nohy tam nedržely, protože já jsem jim nevěřil a to je nejhorší, prostě když těm nohám jako nevěříš, tak oni tam prostě nevydrží. Ale ty nohy tam celkem byly, ale No já jsem jim ruce mi chyběly teda. Meine, S nohama jsem problém nějak tam úplně neměl. No já jsem těm nohám tam podivu teda. jakoby místama právě nevěřil, to byla chyba. No, tentokrát zaplatila hora, ne já. Tak. Tak přijdem se. A dám si tohle tam a najím se, bude to takový ideální. No. No. Přesně, no, taky. Nebo jako dám si tohle klidně někoho ještě odjistím, ať nejdu jenom to ví můžu. Já už bych se do něčeho kousnul.
Tak jsem to pak se snažil jako dolíst, tak jsem si fakt vidím úplně levou ruku, ale úplně. Já jsem pak už, mě už odešlo všechno a už i když jsem tam našel ten chyt, který vlastně jako byl docela dobrý, tak už jsem měl na tu důvěru a říkal jsem si teďka, když se budu držet a budu to chtít tady cvaknout, tak si to takhle vytáhnu a proletím se 3 metry, takže to jsem pak nechtěl. No. A co to 6Bčko? Je to vodost lehčí než to vedle? Jo. Je to prostě něco mezi tím Ačkem a tímhle s tím. Takže jako, To je hezká. mám tam jako šance větší, říkáš? No určitě. Teď to silový spíš. Ne? Bčko jsem vlastně ještě nevylez, takže... Vidíš, počím premiéru. Takže, nebo ne na první, nějaký 6C, tam u toho netopíra. A na druhé. No to byl ten netopér, no. To byl přímo vlastně netopér. Já tam té oblasti celý říkám netopér. Je to všechno. Netopér. Tam nevíme do dneška, co to bylo. Přesně, co to bylo tam? To zvíře. A záperka byť. Hezky pojď. Ne, obráceně. Takže takhle, jako od spodu. Takhle vlastně, no. To je to pojde. Ty ho tady vynechal, takhle. No jo. Ty jsi pak vynechal jako tady. To je hluboko v tom převisu. Byly velký chyty. Cože? Jako jsou, no. No vidíš, tak nahoru taková. Jsem nebyl schopný prostě udržet. No hezky to vole. No jednou jsem spadnul. Ale na druhý pokus. Ale je to fakt dlouhý to je dlouhý. Je to strašně, už pak v konci, už fakt jsem se snažil tak nějak něco tam jako vymyslet, No. ale Už se to táhne, ten poslední už jsem tam takhle zacvakal, mi vypadnul, že jo, a teď mi došlo, tak jsem se musel chytit už těch řetězů, protože prostě, já už tam byl, ale on z toho vypadl, že jo, a to no, tak to už ne. Ale jo, dobrý, jako takhle dlouhý 6Bčko, to jsem jako spokojený. Ono to nebylo těžký, je to silový, ale prostě po 30 metrech, když máš sílu, tak už jí nemáš. Jo, je to tak. To je za odměnku tohleto. No taky tam jsou místa, které jako trošku pozlobily. Pak tam nahoře už to je takový jakože vlastně jakoby ty už pak nahoře potřebuješ fakt ty nohy, abys tam měl jako prostě místa, aby si mohl těm rukou jako dát odpočnout, protože po těch 30 metrech už to bolí, no. Co to byl skarbič? Vylez to? Hezky, pěkně. Zkušuju to, jak kdyby tam měl žity. To je 7 nebo 7Bčko. Žitý vadí ne tady. Těma nohama, pojď. Tady pak doleva nebo doprava? Doprava? Jo, doprava. Doprava asi, no. To jsem blbě. Jsem čurák. A pak se vracíš takovým tím koutkem nohama. Svědoltajne. Si jete tam. Die eine, ja, also die eine. Ja, Oj, dobře tam. Ty francouzské, to je unnötig. unbedingt die Schwierigkeit also dann Nein, dober. genießen. Dva. Solche Strukturen zu greifen, ganz Čau, vole. Tak, je to dobrý.
Tak, tady já jsem úplně jebanej. No jo, ti neoteká. Ale těká. Pojď, jedno, dávej. Nein, das ist nicht. Okay. Aber wie? Und die Schuhe sind nicht von Birgit, die da liegen? Also da. Ja? Ty vole, zřejmě kurva. A ten vítr už jako umí být, jako nepříjemně. Hlavně aby v noci nefunělo. Třeba to bude holej. A tak tady jsi jakoby na tom, jako ve stráně, no. Tam zrovna budeme relativně si myslím schovaný ještě. Ta vlhkost mě sere víc teda, no. No ta vlhkost byla brutální, teďka tuhle no. Taky jsme si vybrali nejhorší místo u vody, že jo? Nejhorší, jak prostě přijedeš úplně vyždímaný a ještě si musíš jako to spaní zařídit, jo. Jo. To nejhorší Jsi je dělaný na do to, toho studenýho spacáku. No, jsi dělaný na to, že jenom chceš otevřít ty dveře, ty vole, nebo sklopit tu sedačku a mít na salámu. Tady si to musíš ještě zařídit. Ty vole, já doufám, že mi nebude unikat ta károška, no. To by bylo fakt smutné. Jako. Já těž tak učil jsou. Já mám jakoby termarestku a nafukovačku, takže... Jo, takhle. No a to asi, jako, já to na tom dám. Ona se ani dneska nevyfoukla jako úplně, ale když jsem koukal na ten ventilek aut, tak bylo trošku pootevřenej, což teda jako když jsem šel spát, tak jsem byl přesvědčený, že jsem ho teda zavřel, když jsem se tam nějak jako ještě chrul a... Tak ono to občas jako povyskočí, no. Nebo jsi byl unavený, kdo ví, co jsi viděl. No, tak možná. No ale pak jako, jak jsem jí nafouk doplnil, tak mi přišlo, že trošku jako něco uniklo, no. Unikl ti plyn. A tam to docela, tady dole vypadá, že tam jako jsou chyby, viď? Ale, no. Pak tamhle asi trošku to jako štípne. Ale nahoře se to trošku zjemní, jinak mi to přijde celou dobu po chytech. Buď tam jsou stisky nebo jaký kostky, Aha. všechno to jde držet. Lišty, je to takový mix všeho. A nahoře je to jako už jako píčovina teda. Cože? A nahoře už to byla píčovina. Jak jako? Jakože už to tam byly jenom ty lištičky jako nějaký. Ne, ale tam se to tak jako střídá. Ve tři čtvrtě je to těžký. Dobrý. Mám to pozírat. Asi jo. Kůče si dáš tak na druhýho, viď? Když jsem ho viděl, tak nevím. A zkusit to můžu, na druhém laně jako nemáš co zkazit, no prostě, ale bude to, myslím si, že to bude že to bude fiasko. Tak co? Ty vole, je hrozně pěkná cesta. Tak ten spodek je teda zasyflený, pouzaný. A pak to je hrozně pěkný krokově. A cítím, že mě tam moc nechybí, ty vole, abych to dal v puse. Aha. A já už jsem úplně v piči, ty vole, vždycky, jak jsem seděl, tak pak to byl vždycky krok nějaký dva. Ale to bylo dobrý, že jo. To bylo sklepnutí, ale už. Ale je pěkná, tak je pěkná, člověče. Ale hezky je to jo. No, je úplně v piči, ty vole. Ještě v takovéhle jako únave to vůbec vylíst, to je. Já rozbrdaný. A mě neutejká už vůbec, ty vole. Sorry. Dobrý. Tak ode mě nedala teda, ty vole. Čau. Kam jdeš? Sem nebo dolů? Počkej. Tož mě pse. Tak. To využil. Hezky. No, jako vybojoval jsi to, víš co, to spíš jako, To se počítá. No, říkal jsem si, co s tím tady budem dělat, když to nedolezu, pak mi to napadlo, že se na to. To já. Co ty, viď. Dívá, tak já jsem ještě zajedem třeba. Musíme. Ale já už mám dneska hotovo. No, já jsem taky. To nechám na příště. jako Jak jestli, chceš na druhém? já nevím, má to vůbec smysl, jako je to Já ne. těžké jak piča, ty. No, asi to nebudu jako už pokoušet, jestli to, tak to si tam můžeme dát ty dětský jen tak for fun, třeba pak měl skočit na u večer. toho spaní, Na dětský, no. třeba jen tak jako ze To srandy. bychom mohli se tak jako pohrát si No. tam ještě.
Ale jestli jako říká, že to je fakt jako hodně těžký, tak... No jako, není to hodně těžký. To je hodně slabý. Tak ono to na tom druhém najednou jako Je to jiný, hodně spadne, jo, ta obtížnost, jo. Mě to samozřejmě dělá... Je hrozný poserat, ty vole, to je na to cvakání, to je hrozný, ty vole. Je tam zesranej, trvá mě to, ty vole. On to úplně stejně. Přemýšlím, ty vole, až to cvaknu. Tam hra tady je, víš? Jo, to já jsem všechno odnesl doma. Asi až na tu druhou cestu. Teď jo. No. Tam jsem musel trošku zabírat rukama do toho, že těm nohám jsem nevěřil. Ale to bylo úplně to. Koupím tyhle pořádnou kostku z téček, tyhle. Tak. Víš, tyhle ten cír, spíš si koupíme radši tu pančetu. Včera nás tak dlouho nevidí. Kurva mač. To byl týpek z toho, z Vroclavy, tyhle, tak jsem ani jednou neslyšel takovýto procítěný kurva. Jo, nic. Kurva! Uprostřed, nebo na vrcholku toho kopce šla bouře, víš, a teď jsem tu tam neměl 2-4 plus. to je Kurva dětský. No, myslím, že takového těstovým jsem, já nevím, suchej. Nebo barvený. Tam jdeš. Můžu lehnout do auta, třeba nebo.